milujeme je. Patří do rodiny. Jsou pro nás důležití. Jsou to naši mazlíčci, prostě parťáci. Počkat, proč milujeme jen některá zvířata? V čem se liší od těch, která poznají pouze halu? Halu, ve které se trápí tisíce zvířat namačkaných na sobě. V čem se naši mazlíčci liší od těch, kteří nikdy nepoznají svobodu? A nakonec skončí na jatkách. Zeptali jste se někdy sami sebe, proč jedny milujeme a druhým ubližujeme? Když přece radost a bolest cítí všechna zvířata stejně. Nepodílejte se na jejich utrpení. Zkuste to vegansky. Nedělej rozdíly.cz